je poledne, přesně 12:19. U nás doma, prosím pěkně, není nikdo vzhůru. Jakoby ani jeden člověk není vzhůru a je štědrý den. Vítám vás u dalšího vlogu ze štědrýho dne. Doufám, že tenhle rok vás to bude bavit úplně stejně jako ty roky předchozí. No, nemám ještě zabalený ani jeden dárek. Ráda bych se třeba nasnídala, ale docela ráda bych snídala se zbytkem mojí rodiny a nejsem si jistá, kdy oni jako vstanou. Proč spí prostě? Mám každou ponožku jinou. Tohle všechno jsou dárky, které musím zabalit. Docela jsem toho tenhle rok jako pořídila dost. Z tohle dárku mám upřímně největší radost a jsou to nový chňapky do kuchyně. Protože máme chňapky už extrémně dlouho a podle mě mamko ani nikdy jako nenapadlo pořídit nový. I když tam ty už jsou úplně zničený, takže z toho mám fakt radost. A v tom stejném obchodě jsem i pro babičky koupila takovýhle vařečky, na kterých je napsaný jako nejlepší babička pod sluncem. Tak z toho mám taky radost. Jo, tady mám pro babičku ještě formičku na perníčky, protože děláme s babičkou vždycky perníčky a takový ten klasický perníček nám tam vždycky chyběl. Tohle je můj další úplně oblíbený dárek. Já mám jenom tolik balicího papíru. To je tak akorát na tuhle věc obří a končím. To ne, to se tam ani nevleze tohle. To se tam nevleze. No dobře, takže tímhle nezačínám. Tak v tom případě zabalím třeba ty chňapky. Teď jsem zjistila fakt na hovno věc. Já jsem taťkovi koupila k Vánocům salám. A nechala jsem ho v té tašce. A to už jsou tak třeba 4-5 dní. No takže co dám na to k Vánocům? Můžu se zeptat? Já jsem ty vole. No Kajo. Vím to, co jsem tady zabalila ten jeden dárek, tak moje rodina vstala a už jsou dole. Dobré ráno. Jen dosi spoko. Proč máš zas tu kapusu? Lukášek má na své vánoční mikinu. Ty ne? Ne. Mně už se udělalo kakao. Co by to bylo za Vánoce bez Šreka? Kajo, to balení dárku baví 100x víc než mě. No, zabila jsem jeden dárek a došel mi balící papír. Tak salám jsem dala do ledničky s tím, že jsem se na něj dívala a teoreticky by asi mohl být v pohodě. Tam hrajou tři bratři. Je, to jsou úplně Vánoce. Máme to. Z tohle bude placka. Takže přišla návštěva a i se psem. Čau Fila, veselý Vánoce. To je do vlogu. Tak, pes nám už chtěl utéct. Hodně tě poslouchá, Filas. My jsme na vánoční procházce. Jdeme na vánoční trh do Vídně. Ano, pěšky. Vezvede nás, ne, já jdu přidat další vánoční dárek, je to pro moji nejlepší kamarádku. A je to klíčenka, kde takhle je naše vlastně společná fotka. Filásku, kde tady ty klíčenky můžou sehnat? Zatím nikde. Zatím je to můj vymysl. Zatím jsi se vymrčila jen ty, přesně tak. Filas umí takhle gravírovat na různý předměty, takže vám to dám když tak jdou do popisku a třeba si můžete taky objednat nějaký prstýnek. Hlavně prstýnky dělá. Sedni. Filas, co skoupil tátovi k Vánocu? Propisku. A další návštěva. Nesem vám noviny. My zpíváme koledy. Jo. Ne, ty jsi speciální tady. Já už jsem své zabalené dárky dala ke stromečku. Tady už je roztažený stůl. Úplně překrásný západ sluníčka. Je fakt pěkně. No, už zapadá sluníčko. Tenhle rok je to, jak jste si mohli všimnout, u nás trošku zvláštní, jiný, protože tady není babička. Přijede, ale je nemocná, takže tady nechtěla být celý den. To zvláštní, že jsme nebyli v kostele, že jsme na to zvyklí. Tak jdeme teďka s klukama aspoň pro betlémské světlo, ale ten západ je krásný. Pro co jdem, kluci? Pro světlo jdeme. Jdeme pro betlémské světlo, že? Ahoj. Tady jsem potkala holky. Vy jste sledovali moje vánoční vlogy? A ty už jedeš pro babičku? Pro babičku. Tisknu poslední dárek. Tak a je to tady. Jdeme se chystat. S tím, že já jdu teďka natočit vyloženě make-up tutoriál na vánoční look, ale bude to zároveň taková moje denní rutina, protože já se moc nemaluju a furt se mě ptáte, jak si dělám obočí, jak si dělám pusu, jak se maluju. Takže natočím druhý video, který vyjde za pár dní a uvidíte takhle moji jako make-up rutinu. A to je z make-up tutoriálu všechno a jdem si udělat ještě vlasy.
Takže, takhle to vypadá, takhle mám udělaný ty vlnky jednotlivý. A teď to takhle prstama porozděluju. Ale vidíte ten rozdíl. Ono zase jako za chvilku to trošku slehne ty vlny a nebude to takhle jako velký objemný. Jdeme na další část a to je outfit. Já jsem si tenhle rok jako hodně vybírala, mám spoustu možností a nakonec vyhrál tenhle můj overall. Takhle vypadá ten vršek. A je to celý dlouhý overall až dolů. Ještě vám chci ukázat, že včera jsem dostala k Vánocům úplně nádherný květinku. Peská. Jdem na tu večeři. Babi, ahoj! Zamáváš na mě? Už je tady babička, tak tady už jsou nachystaný skleničky na šampaňský zase s tím cukrem nahoře. Tahle placka. Budete se hádat teď? Já jsem chtěla říct, že tady ujídám tuhle placku, už jsem skoro celou snědla, mami. Tak ji neujídej, protože na tebe čeká kapa. Ta placka je strašně dobrá. To jo, ale tu... Nejes, to se nesmí jíst. Nejes, ještě odsud. Tohle jsem vám chtěla ukázat, tady taková naše novinka u nás v obýváku. Estetická velmi. Co to znamená to křeslo? Nic, to je prostě křeslo. No. Mám jenom 4 židle pro 6 lidí, no tak hold, tomu jsme... Ale počkej, ale to není kvůli Vánocům, to tady jako je už dlouho to křeslo. To je super pohodlný. Kancelářská židle s kancelářem. Proto to máme u jídelního stolu. Mám taky šťastný slyšíte, nebo co? Jo. Oh, on balí dárky. Ne, to tam vleče ty dárky. Ahoj, zvoní. To možná tím... Hele, ale to možná tím naším krbem letěl. Tak se jdem podívat už? Já. Aj kočičku! Jako každý rok nadělal bordel. Jo, mám první dárek. Ten drží. Můžu se zeptat? Tady tuhle hru jsem žádný rok nepochopila. Nechápu, proč to děláte. Máma má letos štěstí na dobře zabalené. Dostala jsem obří. Anička. Děkuji. Mamka, jde do šuje na krotě. To je pecka. To je nákupní taška. Ale kočičková, víš. Ale jen do toho budeš klát. Cvičitě si to pozbáhne. Nedivíš, jak na to. Jde mi se nelíbí tenhle dárek. Aha, a jsou to všechny, co mají. To jsi spřála, mami. Já jsem to chtěla ochutnat. Co? Party stan, ne? Tam se vlezeš se mnou, Jendo. Jeee, to je fakt obří. Ty jsi tam úplně roztomila. Jendo, pojď se schovat. To.
To je takhle kočka, co si nalepíš na zadní sklo prostě v autě a tady takhle je stěrač a když to hýbeš, tak to jak kdyby hýbe ocasem. Nemá. To je dost. Hezký. To vypadá gamer teď. To jede, pak to najede rozdíl, dělá a je z toho tohle. Další alkohol. Nás jsou taky zajímavý, ale... Jedu majzdík. Kde jdeš na krauze? Já nevím, 2. 5. Máma jde 5. února a já jdu 2. května. Tak to je dobrý, tak to se nepotkáme. No a k tomu musíš jako vojský kalhoty, jako vojskou košile. Obal na sluchátka, obal na telefon a nabíječku, stojánek. Tady se dají hodinky, tady se dá telefon a tady se dají sluchátka. Je, to je pěkný. Puma krabice. To je vánoční úplně. Vánoční dvalíček. Vyloženě tady jsou podepsaní. Barča, Lucka, Sára. Děkuju. To je krásný. A jsou tady, je tady spousta věcí. Je tady baňka na strom. Bílý víno. Čokoláda. Perníček. To je hlavní. Oni ví, že miluju perličky. A tohle je úplně luxusní. Dej si to hnedka na kapu. Tak to si děláš srandu. Moc pěkně s tou kočkou, sice tam máš ten náhrdelník svůj. To je fakt krásný. A vypadá to moc krásně. Děkuju. Ano! Sera na řas. Jsou to nejlepší sera, pak fungujou. Děkuji. To je ten podpatek. Kluci, tady je moje vysněná voňavka. Tuhle voňavku jsem si přála Lukáš, moc dlouho. Lukáš, řeším výborně. To je nějaký jiný. To není vůbec ta voňavka. Ježíšku moc děku. Smůla, voňavka to nebude. Ale zase je to hezký na prstínky, uznaj. Je to konice na prstínky. Je to hezký podpad. To je hezký. Tohle jsem si taky přála. To jsou, víte co, to jste se mě taky ptali. Jak je možný, že jsem si tenhle rok nedělala vlny vlasama z ponožek? Protože já jsem ten rok chtěla mít tady ty malinký kodelinky, tak tohle je vychytávka, že už nebudu muset používat ty moje ponožky, ale děkuji Ježíšku, tohle jsem si moc přála, protože ty ponožky byly fakt hrozný. No jasně, super, tak konečně budu vypadat nějak normálně, jo. Říkáš normálně. No, taky se říkám. Ano, spodní prádlo, já úplně vždycky otevřu kousek a hned vím, co tam bude. Jedny, druhý, tyhle jsou nádherný. Wow, další. Ale jsou pěkný. Jsou krásný. No. A tyhle jsou překrásný. I ze zadu. Tady je taky spodní prádlo, koukněte. Tati. To je pěkný. Ona je hezčí oblečená, než takhle, jak ji ukazuješ. Tam totiž je ta šňurečka. No, ano, tady je totiž takhle i ta šňurečka. No. Uh-huh. Ta je taky taková se šňurečkama. Taky má šňurečky. Další. No a tady je i se šňurečkama. To je černé se šňurečkama. Taky to má úplně provázky všude. Proč se smějete? Už to začíná. To by to mi poslali z Primy, z televize. No, děkuji, je to nějaká hra. Prima party hra s tajnými rolemi, takže to jsem zvědavá. A děkuji, to je hezký. Mám tady ty vařečky. Já teda chci říct, že to zabalení je opravdu precizní. Jídlo. Mám hlad. Uvař plus špagety. Stejný jídlo. Ham. Večeře oběd. Nauč se vařit. Jídlo řízek. Uvař večeři. Nikdo řízek ani. My. Měli oba. Já nechci vidět tu druhou, já to nechci. Tak Aničti. Nauč se vařit. Umíráme hlad. Vaš rychlej s někým jíporem. Máme hlad a ty nám uvaříš s vykřičníkem. Rýži. Snad zvládneš. Nezapomeň sůl a pepř. Taková motivační. Motivační vařečka. Tohle se mi vůbec nechce rozbalit. Co to je? To je dobrý. Tak to je hodně antistresový.
To asi... A je tam chovednička. A takhle s tím točíte, když točíš tím bílým. Jump Park. Tak to je dobrý. Hodně vstupu do Jump Parku. Taky tady mám dáreček od Lega. S toho mám velkou radost taky. Mm-hmm. Zatíš, až si poskáda. Poská. Ano! Ano. Je to ta voňavka? Ano. Doufám, že jste vyměnili tu voňavku uvnitř a dali jste tam jenom čistou vodu. To je přesně ona. Ano, ring light. Tak to Ježíšek věděl, co tě to potřebuje. A prostě barevné. Děkuji Ježíšku. Děkuju. A já mi což jsi dostal. Nulička otále, Ťárku. Jako fakt? No a tam je něco tajného uvnitř. Kempuj! Od mamky. Jedy, táty. Jeník. Podepsal. To je čaj z příchodí čokolády? Jo. Jsou podobný, jak ty to dostal minulý rok. Tak budeš mít dole trošku zhrnutý. Já jsem vlastní bubble tea, abych se ho mohl dělat doma. Ponožky! Jo! Se zubama. Protože už nemáš co, rovnátka? Už nemám. Takhle někdo si s tím dal fakt práci. Lítací svítící koule. To vyhodíš a ono se ti to vrátí. Aha, tak úplně vrátí. To nefunguje. No, jak to chceš vypnout, když to má vypínání tady? A tak když štěrcháš, tak ono se asi vypne postupně. A tady mám takovou zajímavou mikinu. To je hezký. Ale nejlepší na tom je, tak zezadu. Dear person behind me, you look great today. Lots of love, the person in front of you. A to jsi vybral ty luky, yeah. Že chceš nosit? No. I want to do upside down tour. A Simsni. To je Quickie Mart. Quickie Mart. To jsou Simsni. To je od Simsnu. A dlouhý ruka. Další. Děkuju. Ještě jsem dostal Lego Technic Batmobile. Já se že vejdu na Goofy a zabalím novou věcí. Jo, tomu nerozumíš. Ty zazvono. Ty natuška. Oh. Mi nepředa v chlupatá šála. No, hurá. No, hurá. No, dobře. No, dobře. Tady taky dej to lídací. Tam jsou tady tyhle speciální kostky a skrz nich musíš vymyslet nějakou trasu. No, když tam dají nějaký úkol a ty ho musíš splnit. A těch ti bude aspoň teplo. Ty máš teď na sobě vánoční fusky? Tak já mám vždycky jej do druhý tepláky. Jejda, třetí tepláky. To je něco. Jedno, ty máš rifle a pod ním máš dvoje tepláky. No jasný. No až nad kolena. Jo. Jsi šťastný? Jo. Pokémoni. To. Adventure mode. Adventure mode. Zas Minecraft? Jo. Ano. Obří. Ty máš taky pro tátu salám? Jo, já jsem na to zapomněl. Dobrý, tak my jsme... Tak máme plnou lednici, táto mi dárku. Já jsem tak stresoval, že mi tak nic nemám, já mám vlastně salámy v lednici. To bílý. No tak to ti tady máš ještě stále. Ale k těm mým, ti chci říct, že si úplně nejsem jistá, jestli budou poživatelný. No já jsem na ně tak trošku zapomněla a nedala jsem je týden do lednice. Ale tak to by měl vydržet, to je takový ten suchý salám. Tak uvidíš, podle mě by měl být v klidu. Ano, a tam máš co v poslední obálce? Stupiro Jam Parku. Ano. Zatím nic, ty Jendo jsi něco vyhrál? Ještě ne. A ty? My s babičkou zatím nic. Tak co Jendo, vyhrál jsi něco? 200 z minulého. Já tady mám dvě výhraní čísla. 28 a 33. Takže 100 a 100. Tak jsem taky vyhrála 2 kila. Mám tenhle rok i adventní kalendář na seškrabávání i kluci mě. Abyste něco vyhráli v tom? Jo, 150. Fakt? A ty Jendo? Taky. Už mám vyndalej box tady ten bodem. Mhm. Ale na to. Tam je jako spousta kartiček. Jo. To jsou ty hlavní karty setu. A jsou zácný. Jo. Tohle bude závěr dnešního vlogu ze štědrýho dne. Doufám, že vás bavil. U nás doma už se spí, všichni už spí. Nechápu, proč jsem zase jediná poslední vzhůru. A právě jsem si otevřela ty lašséra, takže jdem si to spolu ještě dát. Takže se mě krásně. Tento rok jsme si Vánoce opět užili, bylo to moc fajn.